Krásný večer, vážení a milí přátelé, vítejte v turbulentních časech a zároveň u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina, které, jak doufám, vám dodají trochu klidu, i když samozřejmě situace ve světě je složitá a bude to trvat ještě nějakou dobu, než se uklidní a dostane se do nějakých kolejí. Teď probíhá obrovské přeformátovávání světa, obrovské změny, jak se říká, a dokonce už takové informace probíhají i tiskem, tak svět po koronaviru nebude v ničem stejný jako ten, který byl předtím. Je to něco podobného jako svět před 11. zářím a po 11. září, tak vítejte mimo jiné také v přelomových časech. Ještě jednou pěkný večer a dáme se do toho. Komentátor zdraví naše vážené diváky, posluchače a kolegy ve studiu. Dnes je 16.3.2020, čili ty otázky a odpovědi, tak jako vždycky, jsou s týdenním posunem, a to kvůli překladu, který díky paní Ireně Anery je opravdu profesionální, skvělý a rozhodně se vyplatí si na něj počkat. Komentátor, je asi jasné, jaká otázka bude první. Myslím, že diváci i posluchači se již dovtípili. Otázku přečtu od Artyoma. Ta epidemie koronaviru se podobá grandióznímu divadlu. Zprávy o celých tisících nemocných a zemřelých neopouštějí naše obrazovky. Přitom se však nedaří najít reálné lidi v nemocnicích s touto diagnózou, kteří by svá selfíčka z nemocničních lůžek vystavovali na sociálních sítích. Diagnózu s koronavirem má právo určovat jen několik laboratoří na světě uznaných Světovou zdravotnickou organizací. A Angela Merkelová napřed prohlásí, že 60 až 70% Němců onemocní, ale žádná vážná opatření kvůli tomu potom nepřijme, jen ovšem radí, aby si lidi myli ruce a nechodili na hromadné akce. Kdo organizoval tuto frašku? Komu to přináší výhody? Zdálo by se, že Čína už se s epidemií vypořádala, zatímco světem se šíří panika. Co se to děje doopravdy? To, jak ten člověk popsal tu situaci okolo koronaviru jako grandiózní divadlo, jako celosvětovou mystifikaci, je pravda. Je to mystifikace ve všech významech tohoto slova, neboť je dosud nejasné, co je to vlastně ten koronavirus, jak přesně vypadá. Čína o tom mlčí, každý tedy pracuje s jakousi svou mutací. Takže zůstává velmi nejasné, co a jak. Zároveň jedny metodiky používají jedno množství, jiné metodiky, jiné množství. Přitom některé státy žijí, jako by ani nevěděli, že ve světě je epidemie, ba přímo pandemie koronaviru, jak vyhlásili. A v jiných zase lidé šílí hrůzou z toho, co se děje. V podstatě bychom to téma koronaviru mohli už uzavřít. Protože jsme na samém začátku řekli, že ten koronavirus má dva aspekty. Ten první je ekonomický a druhý je sociální. Z toho ekonomického hlediska je cílem, aby se díky krizi v ekonomice zhroutila nezajištěná aktiva a upustila se tak inflační bublina tlačící na ekonomiku. Z hlediska sociálního jde o přestavbu státního řízení a mezistátních vztahů tak, aby
aby společnost byla plně řiditelná a z Číny se stalo centrum koncentrace řízení. Zdálo by se, že to je vyčerpávající a dále už není co řešit. Ale v souvislosti s tím, že jsou hromadné sdělovací prostředky doslova zaplavené informacemi o koronaviru, jako by se ve světě nedělo nic jiného, než ta v uvozovkách hrůza postihující celé lidstvo. Přitom, když se reálně podíváte na ten koronavirus, tak obyčejná chřipka představuje pro lidi větší nebezpečí než ten koronavirus, ať už se to snaží podat jakkoliv. Mluvili jsme o tom, že celý ten humbuk okolo koronaviru má za cíl sformovat z Číny centrum koncentrace řízení, tedy postoupit v této věci zase o kus dál. A proč právě takto? O tom, že ten koronavirus donutil Čínu přijmout karanténu, provést velmi mnoho ekonomických i sociálních opatření a tak dále, se mluví velmi mnoho, je to přímo příval informací a těch zemřelých i v tom nejhorším přepočtu jsou 4% z těch, co onemocněli. Přitom je tu jedna situace, také související s Čínou, kde jde také o nemoc, při které je ale úmrtnost 100%. A slyšeli jste o tom někde něco? Vůbec nic. A kde se to děje? Děje se to v Somálsku na hranici s Etiopií. Tam se nachází jeden z čínských objektů a najednou obyvatelé Etiopie, nacházející se v bezprostřední blízkosti tohoto objektu, začali umírat. Přičemž reálně ten, kdo onemocní, umírá. A zajímá to někoho? Mluví o tom někde někdo? Ne. Proč? Tak zaprvé je všem, kdo se toho řízení účastní, příčina smrti těch lidí zřejmá. A za poslední 2 týdny tam zemřelo nejméně 2000 lidí. Ten, kdo onemocní, umírá. Ohledně Číny, tak rádi dělají kravál. Zde v tom také figuruje Čína, tak proč také nekřičíte? Ale ne, všichni mlčí. A jaké zájmy se pojí s Etiopií a Somálskem? Prakticky žádné, tedy kromě toho, že se teď Afrika nachází prakticky v exkluzivní zájmové zóně Číny, která tam realizuje ohromné množství projektů. A přesto o tom všichni mlčí. Nikoho to nevzrušuje. Úmrtnost je tam 100%, ale nikomu to žádné starosti nedělá. To znamená, že s ohledem na koronavirus tu existují nějaké zvláštní zájmy. A ta hysterie šířící se celým světem s ohledem na koronavirus také svědčí o tom, že případ toho koronaviru je prostředkem řízení při dosahování nějakých zájmů. V Číně použili něco nového, co lidi postraší. Není důležité, jakou to způsobuje úmrtnost, nebo že v sousední provincii na obyčejnou ptačí chřipku už zemřelo více lidí než těch, co prý zemřeli na koronavirus po celém světě. To není důležité, hlavní je, aby ten strašák byl vždy o něčem novém. Takže ta účast všech médií a států v té hysterii okolo koronaviru ukazuje jednoduchou věc. Jedná se o divadlo zaměřené na přestavbu veškeré situace ve světě, řídící situace ve světě. A neúčast v tomto divadle se trestá smrtí. Daný člověk prostě onemocní koronavirem a zemře. Proto se také všechny hlavy států, veškeré státní řízení tohoto divadla účastní. Je to připravené divadlo.
a nutnost provedení tohoto divadla s koronavirem je v podstatě podmíněna zájmy jak nadnárodního řízení, tak i státního řízení všech států. Oč jde? Kromě toho, že se upouští inflační bublina, se řeší ještě sociální otázky. Jaké jsou to sociální otázky? Politologové, polithňupové a politikáři na celém světě svým prázdným tlacháním, svým jednáním v rámci řízení svěřených jim objektů, států, dovedli celý svět do velice závažného, katastrofálního stavu, který vyžadoval rozsáhlou korekci. Takže co se děje? Ve světě neustále vzrůstala hysterie. Přišel koronavirus a například ta hysterie spojená s klimatickými změnami. Vždyť už nevěděli, kam tu Grétu ještě strčit a koho donutit jí tleskat. To se rozplynulo. Ta migrační krize, kterou Turecko slibovalo zařídit Evropě, kde jsou ty reportáže všech médií z turecko-řecké hranice? Nejsou. Nikoho to nezajímá. A navíc Turecko okamžitě pochopilo ten náznak, že by také mohlo být celé zablokováno. Neboť by se mohlo stát ohniskem nákazy koronavirem, dokonce i teroristické organizace pod vedením, my přece víme, že ty teroristické organizace jsou v podstatě nástrojem k prosazování vnější politiky přes tajné služby konkrétních zcela určitých států, dokonce i takové teroristické organizace jako ISIL. Musíme se teď chránit před koronavirem, do Evropy teď nebudeme vstupovat, musíme také dodržovat karanténu. A jednou z takových největších akcí spojených s koronavirem bylo to očekávání války. Všichni čekali válku. Není důležité, že systém řízení, tedy na té nadnárodní úrovni, mám na mysli úroveň globálního prediktora, ale na úrovni nadnárodního řízení, na úrovni státní elity USA a Spojených států, byl v podstatě víceméně připraven na rok 2014. V tom roce 2014 mohlo skutečně dojít k válce. Už se odehrály i potřebné v uvozovkách glivice a tak dále. Ale politologové, polithňupové a různí ti politici si toho ani nevšimli. Za to potom tak vybičovali tu válečnou hysterii, že mohlo reálně dojít na to, že stačilo pouhé škrtnutí sirky, aby se od jedné ulétlé jiskry rozhořelo všechno. Ani by se nenadáli a byli by ve válce, jenže takové války jsou z hlediska nadnárodního řízení nepřípustné, protože řídit můžete pouze reálně existující objekty a procesy, takže přijít o jejich řízení žádný řiditelný chaos neexistuje. Pokud někde připustíte vznik chaosu, tak tam ten chaos bude, dokud se nepovede daný proces systemizovat. A tak bylo nutné celou tu situaci nějak sklidnit. A podívejte se, jak rychle se rozplynuly všechny otázky okolo té válečné hysterie. Okamžitě došlo k poklesu. A předtím přece neustále omílali, že evropský systém není připraven na žádnou válku. Teď se konají evropská cvičení. K
kterých se měla účastnit i americká armáda, která měla přijet z USA. A jejich lodě čekají celé dny u přístavů kvůli vykládce. Ve válečných podmínkách by všechny ty lodě již byly potopeny. To je ukazatelem toho, že samotný systém evropských států není připraven k žádné válce. Ano, mohou zaútočit, ale odvetný úder neustojí a ten odvetný úder přijde jednoznačně. Velmi mnoho se dalo odečíst z toho systému, ale lidé to nechápali. Všichni ti, co vystupují v různých těch politických talk show, různí ti politici z úrovní chápání, řekněme, našeho Medvěděva, pro které je hlavní posloužit USA a potom klidně, ať přijde potopa. Nebo jako Zelenský, úroveň chápání Zelenského a Medvěděva je úplně stejná. Prostě se nechtěli uklidnit a tak přišel koronavirus. Všichni teď mají jiné problémy, státy se začínají uzavírat do sebe. Už nikoho nezajímá válka, jaká válka, když bude celá armáda nemocná, když existuje riziko, že armádu sklátí epidemie. Proč válka v roce 1918 neskončila kvůli epidemii? Skončila kvůli tomu, že bylo dosaženo politických cílů. Stejné je to tady. Byly vytyčeny politické cíle a potom už se jen nařízené objekty uplatní tento vliv. Jediným státem, který v celém tom humbuku pracuje pro své zájmy, je Rusko. Protože Putin je subjektem globální politiky a tak v souladu se svou účastí v globálním scénáři pracuje na zvýšení zdrojové stability Ruska. Protože všechna ta opatření, která jsou prováděna s cílem zabránit této pandemii koronaviru, objektivně pracují na upevnění zdrojové stability Ruska ve všech ohledech. A především pak v posílení zdravotnictví. Takže co se bude dál dít? Podívejte se na Itálii. Je to prosperující evropská země a ukázalo se, že na koronavirus připravená není. Zaútočili na Itálii a vymalováno. A s ohledem na ostatní státy platí to samé. Okamžitě zakazují vývoz roušek, léků a tak dále. Aby vstala otázka o nutnosti znárodnění výroby. USA, které svou výrobu přesunuli do Číny, teď nedokážou na své zdrojové základně zajistit fungování státu v nějaké víceméně uzavřené podobě. A takto je to se všemi ostatními státy. No a potom to dopadá následovně. Napřed útočili na Čínu. Vzpomínáte, co říkali? Čína nezvládá tohle, tam to dělá špatně, prostě v té Číně je to všechno na levačku. A najednou ta Čína, ve které je všechno špatně, rychle, efektivně, demonstrativně rychle zlikvidovala tu rozrůstající se pandemii uvnitř svého státu. Navíc ta Čína, ve které je všechno špatně, začala pomáhat svým zdravotnickým materiálem a lékaři těm státům, které přece mají všechno zvládat, protože to jsou státy vyspělého světa, které všechny učili té své demokracii a povýšeně hleděli na Čínu. A přitom velmi mnoho mluvili o Číně, to nebyl jen takový strašák, nepodepřený informačně. Média toho evropským občanům řekla o Číně velmi mnoho. A teď proti tomu všemu, co řekli, tím vystrašili lidi, že všichni pomřou, že tam je pandemie.
stojí to, jak si najednou ta Čína se vším poradila. A tady, kde by všechno mělo být v pořádku, si evropské státy najednou poradit nedokážou. Takže se teď evropský DAF a vůbec DAF celého světa zamýšlí nad efektivitou stávající formy státnosti a státu. Nač je takový stát v takové podobě, když nedokáže občany uchránit před tou nemocí? Nebylo by tedy lepší, kdyby všechny státy byly přeformátovány podle vzoru a podoby Číny? Tady říká Valerie, jak lidé uvažují a budou uvažovat. Vždyť ta sociální organizace Číny předvedla svou efektivitu v odražení těch hrozeb, které ohrožují celé lidstvo. Čína není hrozbou pro svět, protože místo toho, aby se uzavřela a využila své zvýhodnění, se Číňané opět vydávají do ohnisek nákazy a pomáhají léky i lékaři. Čínou. Takže sociální organizace Číny byla vychválena do nebe. To znamená, že byl naznačen vektor změny veškeré světové politiky, přeformátování vnitřního života všech států. Takže když lidé říkají, že velký bratr nás pozoruje, ve smyslu, že společnost je pod totální kontrolou a tak dále, tak to přece byla především záležitost Evropy. Orwellův román 1984 byl přece napsán ve Velké Británii, nikde jinde. Takže Čína, díky tomuto strachu všechny sociální formy organizace státu získaly pro lidi jiný význam. A tak či onak se svět začíná formovat na základě čínského principu. Pamatujete, byly státy socialistického tábora a státy, které se k němu přímo nepřipojily. Nám se líbí, jak jsou mnohé otázky, sociální otázky řešeny v SSSR, a tak volíme socialistickou orientaci. Všechny státy byly rozdílné, ale ta orientace měla určitou ideologickou předlohu. Potom v celém světě zvítězil Pax Americana, svět podle amerických principů, ale ten už se vyčerpal. A tak teď nastupuje epocha, kterou je možné nazvat čínskou érou. Napřed udělali reklamu té sociální organizaci, když vyděsili všechny lidi, že nebude-li přijata taková efektivní forma ochrany před hrozbami lidstvu, tak mohou zahynout. A co se děje dál? Jedná se o divadlo o více tazích. Všeobecně v řízení nikdy nemůže být podniknut nějaký krok, který by nepočítal se dvěma, třemi a více průvodními efekty. Když tedy někdo při řízení zohledňuje jen jeden aspekt řídícího rozhodnutí, tak je z hlediska řízení neschopný. Když podniknete nějaký řídící krok, tak to vyvolá řetězovou reakci, se kterou je třeba počítat. A to divadlo s koronavirem má velmi mnoho aspektů. Je to divadlo nebo hra o více tazích. Jen si vezměte, jak to nahrálo formování centra koncentrace řízení z Číny. Takže v Číně začala ta epidemie. Čínské vedení okamžitě rozhodlo, že je nutné postupovat tak, tak a tak. A ta epidemie byla potlačena. A přitom Číňané stihli změnit podmínky různým menším společnostem. No, v uvozovkách menším, takovým jako třeba Toyota, všechno ostatní, turismus nebo i obchod, třeba i v podobě AliExpressu. Už jsem to říkal.
Je jen trávou na válečném poli, kterou zašlapete, ale potom vyroste nová, neboť tyto oblasti jsou jen takovým přívěskem. Zatímco výrobní oblast je nutné vytvářet na zcela jiných technologických platformách. A ta otázka, kdo bude řídit a jak bude řídit, v zájmu jakého subjektu řízení bude prováděna tato kontrola, to je velice důležitá otázka. Zatímco dříve všechny naháněli pod USA, všichni se snažili nějakým způsobem uchytit v USA, tak teď, když byla ekonomická oblast v Číně plně, tedy myslím v dostatečně velké míře homogenizována, to neznamená, že v nějaké provincii či v nějakém městě nemůže vzniknout nové ohnisko. Vždyť proč ne, když mohla být epidemie ve fabrikách Toyoty, tak jinde snad být nemůže? Všude mají lidé určité zájmy, ale co hlavního se stalo? Čína si rychle a efektivně udělala pořádek ve svém vlastním státě. Čína rychle a efektivně vyřešila problémy ekonomického řízení. A co se tedy teď děje? Je vybičována všeobecná hysterie v celém světě. Všechny burzy se propadají. Zatímco Čína je ostrůvkem klidu, i když s novými pravidly, která byla dříve nepřijatelná. Ale nyní jsou to jediná pravidla, na jejichž základě je možné výhledově plánovat jakoukoliv výrobu, jakýkoliv ekonomický proces. Takže z celého toho rozbouřeného moře je jen Čína tím územím klidu, o které, když se opřete, můžete vést ekonomické procesy, jakékoliv výrobní procesy. A pokud to neuděláte, pokud se neukryjete pod čínský deštník, tak můžete v tom moři také utonout. Takže se fakticky prostřednictvím koronaviru řeší další etapa formování centra koncentrace řízení z Číny na úrovni globálního významu místo Velké Británie a USA. Ve výsledku se do USA bude přesouvat reálná výroba, například vaty. A z USA se bude do Číny přesouvat řízení výrobních procesů nadnárodních společností. Protože tam k tomu mají vytvořeny podmínky, zatímco USA, ten nejmocnější stát světa, velmoc, nemá dostatečnou zdrojovou stabilitu, aby se z jeho území dalo vést řízení nadnárodních společností. Takový krok udělali. A dále všechno ve stejném směru. Je nutné si uvědomit, že se jedná o globální divadlo. Globální divadlo. A hrají ho s něčím neznámým. Což pak se Čína nemohla podělit o ty kmeny se všemi laboratořemi, které by s tím mohly začít pracovat? Mohla. Tak proč je nedává? Proč to skrývá? Aby každý pracoval sám. Kdyby to všechno šlo příliš rychle, jak to předvádějí v těch filmech, kde se dávají dohromady ohromné, tedy přesněji, kde všechny státy začnou spolupracovat a nejlepší mozky okamžitě na tom začnou pracovat a ten úkol je rychle vyřešen. V podstatě to tak je. V každém případě je to tak, protože je to ten stav, informační stav v celé globální společnosti. A takové státy jako USA, Rusko, Francie, Velká Británie a Německo ve svých zdravotních ústavech mohou tento problém velmi rychle vyřešit.
Ale pokud budou mít co dočinění s jakýmsi nejasným koronavirem, jdi tam, nevím kam, a přines to, nevím co. Pokud nebudou tápat, ale budou moci pracovat s konkrétním objektem, tak by ten úkol vyřešili rychle, jenže to divadlo musí nějakou dobu vydržet. Podle ohlášeného algoritmu už bylo dáno najevo, že to bude různým způsobem trvat až do léta a že to skončí až v létě. A co s ohledem na ekonomické procesy? Ta krize prý není výhodná. Je výhodná, opakuji, že to umožňuje snížit inflační tlak na ekonomiku. Ještě ten koronavirus ani nezačal a už ekonomové a analytici informovali, že minimálně o $1 trilion světová ekonomika přijde. Sotva to začalo a už proběhla taková informace. A nyní apetit přichází s jídlem, teď už říkají, ještě uvidíme, kolik trilionů se nám povede díky tomu odepsat. Takže to byla Čína a druhým státem, kde velmi řádí koronavirus, kde se šíří koronavirus, je Írán, který je také plánovaným centrem koncentrace řízení. A tam zase koronavirus napomáhá tomu, aby se tam nastolila ideologická jednota ve vládnoucí elitě. Ještě jednou Írán, tam jde o nastolení ideologické jednoty ve vedení. Takže i tam se řeší příslušné úkoly, i když ne v takovém objemu jako s ohledem na Čínu, přesto i ve vztahu k Íránu se úkoly řeší. To je opět velice ve zkratce. O všech těch aspektech je možné mluvit dlouho. Tolik se toho vyhrnulo, tolik drobnějších faktů a tak dále, předpokladů. Je vytvářen takový informační tlak, který lidi opravdu dohání k šílenství. Takže jen ve zkratce, to asi Valerii říká preventivně, aby zase nezačal komentátor s tím jeho obligátním, strávili jsme nad tou otázkou půl hodiny, hodinu a podobně. To je jenom taková drobnost svým způsobem úsměvná. Další otázka byla neméně populární, říká komentátor, jak o tom mimochodem vypovídá i hlasování na našem webu. 80 lidí hlasovalo pro a 69 proti. Přečtu otázku od Vladimíra. 10. března tohoto roku státní Duma navrhla Putinovi, aby vládl doživotně. Nic takového se nestalo, říká Valerii. Putin nevyloučil svou účast ve volbách v roce 2024. Z mého pohledu se stalo následující, píše Vladimír. Poslanci se pokusili maximálně lidi odradit od hlasování pro změny a Putin využil vzniklou situaci a chytil ty služebníky lidu v uvozovkách za slovo. Vždyť tím, že nastolil možnost své kandidatury v roce 2024, velice narušil skrytý boj o moc. To není nic proti ničemu, ale já se teď reálně bojím o výsledek hlasování 22. dubna. Naše média o podstatě těch změn mlčí a liberasti už 2 měsíce straší lidi v uvozovkách protiústavní doživotní Putinovou vládou. Podělte se s námi, prosím, o svůj pohled na tuto situaci. Všechno je to trochu jinak, zatím je zbytečné si dělat starosti, říká Valerii. A to tím spíše, že existence té možnosti, že Putin bude zvolen na další období, je pro většinu obyvatelstva, které prožilo hrůzy, pro úzkou vrstvičku liberastů, těch takzvaných svatých 90. let, když pro všechny ostatní to byla hrůza hrůz, a ti lidé za to samozřejmě půjdou hlasovat, to je bez diskuze. Já ty změny v ústavě nehodlám komentovat. Tlačí na mě ze všech stran, řekni, ale já o nich mluvit nebudu. Neboť je nutné si umět uvědomit, jak naše slovo dokáže odpovědět a jak by to mohli využít nepřátelé naší vlasti. Ale v daném případě nebudu mluvit o změně, ale o samotném principu navržené iniciativy.
aby se hlava státu mohla nechat volit několik období po sobě. O tom si promluvíme. Tak především je nutné z hlediska nadnárodního řízení, globální politiky a konceptuální moci chápat tu jednoduchou věc, že jakákoliv změna v právní úpravě státu může probíhat pouze tehdy. Jsou-li zdrojové možnosti státu schopné takové změny zajistit? A tyto zdrojové možnosti musí brát do úvahy tlak prostředí. Mimochodem připomenu, ve světě křivých zrcadel 2 nebo ve světě křivých zrcadel 1 jsme psali o ústavě? V první části, říká komentátor. Ústava smysl. Ta práce byla napsaná před několika lety. Přesto je aktuální, mimořádně aktuální i dnes. Znovu opakuji, že Putin je jedinou hlavou státu ve své osobě personalizující subjektnost globální politiky. Ještě jednou, ve své osobě personalizující subjektnost globální politiky. On sám je subjektem globální politiky. Více takových subjektů globální politiky ve světě vůbec nenajdete, a to nejen mezi hlavami států. Proto je nutné si uvědomovat tu věc, že 22. dubna nebylo zvoleno kvůli tomu, že se jedná o Leninovo datum narození, ale proto, že se jedná o 22. den 4. měsíce. Jedná se tedy o určitý konsenzus. To znamená, že se Putin ohledně těchto změn již dohodl s nadnárodním řízením na úrovni globálního významu, tedy s globálním prediktorem. Globální prediktor musí Rusku zajistit určitou zdrojovou stabilitu, aby mohly být provedeny určité řídící procesy ve světě. Teď jsme mluvili o tom koronaviru a o vytvoření centra koncentrace řízení v Číně. Čína si s tím neporadí a nedokážou z ní vytvořit to centrum koncentrace řízení, nebude-li stabilní Rusko při realizaci podpůrných opatření. Ale aby Rusko bylo v těchto procesech subjektem, je nutné ho do určité míry přeformátovat. A globalisté tomu dali zelenou. Takové změny jsou ještě přípustné. Navíc, kdo bude proti těm změnám vystupovat, a to budou podpindosníci a americká státní elita, tak si to pořádně odnese, neboť tím riskuje civilizaci na planetě Zemi. To je dohoda, to je to, čeho dosáhnul Putin. A co se týká samotné ústavy, tak je nutné si uvědomovat jednoduchou věc. V té práci Ústava smysl je podrobně vyloženo, jak byla tato ústava přijímána, co proto udělali. Rozstříleli parlament, nejvyšší sovět, sděl. A tu ústavu, kterou si nikdo neměl možnost ani přečíst, nechali odhlasovat při volbách a řekli, že lidé si ji zvolili. Lidé si ji nezvolili. Lidé tu ústavu nepotvrdili. Lidem bylo dáno najevo, že jestliže teď tuto ústavu neodhlasují, tak ti zmetkové klidně rozpoutají občanskou válku na celém území Ruska. Utopili by nás v krvi, proto jsme si vzali oddechový čas. Takto se dosahuje, takto se podepisují společenské smlouvy, obrazně řečeno. Lidé řekli, dobrá, my si nepřejeme občanskou válku, to už jsme jednou zažili. Ale nezapomeneme na to, kdo nám tuto ústavu vnutil a proč nám byla vnucena. Ta ústava byla sepsána v USA, potom byla přisouzena určitým v uvozovkách autorům a stvrzena byla střelbou z děl. Abychom se tenkrát vyhnuli občanské válce,
aby netekla krev po celém státě. Ono jí i tak dost vyteklo v těch devadesátkách v důsledku zločineckých šarvátek. Ale mohli jsme také přijít o celý náš stát. Proto jsme museli ustoupit a ta ústava byla přijata. V té práci Ústava smysl, která je součástí knihy o světě křivých zrcadel, kterou si můžete přečíst, získáte ji v elektronické podobě na našem webu, už jsme říkali, že i tak plně poskytuje možnosti pro normální tvorbu zákonů, abychom vyvedli stát z toho nadnárodního řízení a obnovili svou státní suverenitu. A následně obnovili a potom už to musí být formalizováno v nové ústavě. A opakuji, že v dané situaci nebudeme probírat žádné změny. Má na mysli ty změny konkrétní teď v té ruské ústavě, o kterých se bude hlasovat. Řekl jsem jen to, co si můžete přečíst i v té knize, nic víc. Takže řeč je o možnosti hlavy státu kandidovat několik volebních období za sebou. U nás byla zavedena norma, podle které hlava státu může kandidovat pouze dvě volební období za sebou. Stejně jako to udělal Putin, byl zvolen na dvě období, po která obnovoval náš stát a potom byl nucen odejít, protože to tak předepisoval zákon. Přišel Medvěděv a začal likvidovat všechno, co Putin udělal proto, aby Rusko získalo suverenitu. Putin se snažil o obrození leteckého průmyslu a Medvěděv to zcela zlikvidoval. Putin se snažil o to, aby se ceny plynu určovaly v Rusku. Medvěděv to okamžitě všechno převedl do Washingtonu a bylo toho daleko víc. Takže Medvěděv cíleně likvidoval stát, už jen ten případ s tou válkou 8.8.2008, když Gruzie zaútočila na jižní Osetii s cílem likvidace civilního obyvatelstva. A začali zabíjet ženy i děti, ti chrabří gruzínští vojáci. Tak 5 dnů a nic. Vždyť jsme tu válku málem prohráli. A jen díky tomu, že Putin přijal rozhodnutí, že Putin ve funkci předsedy vlády přijal rozhodnutí, tak tím ochránil zájmy národů bývalého SSSR, nedovolil rozpoutat válku, nedovolil vstup okupační armádě NATO na území Ruska, jak se o to Medvěděv snažil, ale kolik kvůli tomu zahynulo lidí. Takže Medvěděv všechno likvidoval, potom byl opět zvolen Putin po Medvěděvovi a pak mnozí, celá elita se účastnila protestů na Bolotném náměstí. Všichni, a co bylo řečeno z Uralvagonazu, přijedeme a uděláme tam pořádek, bude-li to nutné. Lidé stáli za Putinem, lidé byli proto, aby se pokračovalo s obnovou Ruska, aby získalo suverenitu. To elita byla proti tomu, všechna ta chátra se shromáždila na Bolotném a také tam neustále vodil zhlouplý marxistický dav lídr KPRF Raškin. Přece chtěli provést revoluci slušných kožichů, no, hrubí nebudeme. Někdo musel utvořit ten dav před těmi, kteří z pódia provolávali tu v uvozovkách revoluci kožichů. Voliči KPRF sami neměli dost peněz na vyžití a tak šli na náměstí, aby jim sebrali i to málo. Chodili na ty protesty, aby se vrátila 90. léta, protože je tam vodil Raškin. No, takové je uvědomění některých voličů, kteří bezmyšlenkovitě kráčí za svým lídrem. Ale ve výsledku takové politiky se voličská základna KPRF neustále zmenšuje. Proč? Jedni se začínají zamýšlet nad životem. Proč to dopadá tak, že vedení KPRF neustále pracuje pro zájmy oligarchů a proti Rusku? Proč obsluhují americké zájmy? Potřebují Američané důvod k našemu pranýřování? Raškin se jim okamžitě o potřebný mediální obrázek postará. A ten druhý způsob, kterým se krátí voličská základna KPRF, je její vymírání.
ti, kteří odmítají přemýšlet pod tlakem životních okolností i kvůli svému věku umírají, když si nechtějí za života zvyšovat svou míru chápání procesů řízení. Takže tu vyvstává otázka, a co kdyby Putin nemusel odejít a přenechat to jedno volební období Medvěděvovi? Kde bychom už dnes mohli být? Měli bychom vlastní civilní letecký průmysl? Kolik dalších provozů bychom měli vlastních? Už by probíhala komplexní obnova ruského státu v hranicích ruského impéria a SSSR. Všechno by probíhalo normálně, bez války, protože by se lidé sami podíleli na zlepšování života ve svých státečcích bez suverenity, neboť to je přece výhodné pro všechny obyčejné lidi. Lidé si tedy uvědomují tu nutnost, aby v čele státu stál člověk, který by žil pro zájmy státu, svého státu, svých lidí a neřídil by se takovými zájmy, jako to dělal Jelcin a Medvěděv, zájmy jiného státu a ve vztahu ke státu by uplatňoval politiku genocidy vlastního národa, jako to dělal Jelcin i Medvěděv. Jenže ze zákona jsou povolena jen dvě období. A odkud to všechno přišlo? Jen si to vezměte, tento požadavek zákona pracuje jen proti lidem poctivým a čestným. Proti lidem se svědomím. Zákon tohle ukládá, tak ho nebudu porušovat. A Putin ten zákon neporušoval. Jen se na to podívejte, což pak nějakému mizerovi, kdy vadily nějaké zákony? Vždyť když se na to podíváte reálně, tak Putin nepotřebuje žádnou změnu v zákoně, aby v uvozovkách zákonným způsobem, protože v davoelitářských společnostech je zákon jako oj, vždy ho můžete otočit, kam potřebujete, aby v uvozovkách zákonným způsobem se nechal zvolit po třetí, po čtvrté, po páté, po desáté. Jenže Putin navrhuje zcela jinou formu. Proč? Znovu opakuji, protože on je subjektem globální politiky, takže není řízen. Zatímco ten, kdo využívá takové zákonné způsoby, se okamžitě stává rukojmím svých zištných zájmů. Například Lukašenko řídí stát od roku 1994. Jak by se ten mohl protivit nadnárodnímu řízení, když ho pevně poutají jeho zištnými zájmy? Jiní si zase hrají s různými formami, kdy mění republiku z prezidentské na parlamentní a naopak. To jsou změny v ústavě. Ale přece existují jiné, zcela zákonné formy, jak se znovu dostat do čela státu, aniž byste porušovali ústavu. Jedním z takových příkladů je, že využijete nastrčenou osobu, která reálně zvítězí a potom se vzdá svých pravomocí a hotovo. Takových variant je mnoho, ale Putin se touto cestou nevydal. Nač je vůbec v demokratickém řízení potřebná tato forma v demokratických společnostech? Že se nelze nechat zvolit více než dvakrát? A my víme, že se tato norma objevila po Rooseveltovi, který byl zvolen čtyřikrát. A se vší pravděpodobností byl otráven. Proč to po něm změnili? Neboť Roosevelt vedení zájmy obyvatelstva USA vstoupil do dialogu s dalším státním činitelem, který se také řídil zájmy svého státu s Josefem Vysarionovičem Stalinem. A tak byla velice vysoká pravděpodobnost toho, že se nadnárodní řízení zhroutí, neboť Stalin byl z hlediska řízení konceptuálně mocný na úrovni globálního významu a blížil se k tomu i Roosevelt. Ten také chápal zájmy svého státu a nepřál si, aby byl zneužíván a proměněn ve světového četníka v zájmu nějaké klanově korporativní nadnárodní skupiny. A proto začal být nepohodlný. Takže ta nutnost omezit volbu na dvě období souvisí s následujícím. Za prvé, jestliže je zvolen
Oni mají vždy připravenou svou kádrovou rezervu a proniknout spoza týlu je velice složité, jako to udělal Putin nebo Charles de Gaulle nebo Roosevelt. Jestliže je zvolen člověk, který není plně způsobilý z hlediska uplatňování politiky globálního prediktora, tak je možné ho nechat vyměnit v následujících volbách. Ale je-li člověk způsobilý, ale z nějakých důvodů jeho řízení vstupuje do konfrontace s politikou, s řízením na úrovni globálního významu nad národní politikou, tak ho ty dvě volební období automaticky vyřadí, neboť může být uvesla pouze dvě volební období. Abyste ho naučili příslušnému řízení, můžete ho ponechat chvíli stranou a potom se vrátí nebo použijete jiného. Ta jejich kádrová lavička je dostatečně početná. Oni mají početnou lavičku jmenovitě akceschopných politiků, ale z hlediska řízení státu se často stává, že nedosadí toho, kdo bude reálně ten stát řídit, ale toho, kdo bude zástupnou figurou. Potom můžete vybrat jakéhokoliv komedianta typu Zelenského, který je absolutně neschopný, nebo třeba Medvěděva. Jaký je v tom rozdíl, když za jeho zády budou řídit klanově korporativní skupiny? A jestliže nastoupí člověk s opačnou koncepcí, tak ho můžete s pomocí tohoto mechanismu odstranit. Když se na to podíváte takto, tak jak to vypadá? Fakticky jakýkoliv mizera, který zrazuje svůj stát v zájmu nadnárodního řízení, bude mít fakticky možnost řídit ten stát tak dlouho, jak bude chtít, jestliže předvedl, že je způsobilý a loajální nadnárodnímu řízení, fakticky nebude mít žádné omezení v podobě volebních období při řízení státu. Zatímco člověk, který bude pracovat pro zájmy svého státu, vždy bude omezen těmi v uvozovkách demokratickými normami. A proto je třeba na tuto věc nahlížet jinak. Je nutné úplně zrušit tu normu, omezující počet zvolení nejvyšší řídící osoby ve státě. Zrušit to především kvůli tomu, že to tímto způsobem omezuje práva vašeho, ne vašeho, ale všeho obyvatelstva. Všeho obyvatelstva. Nebo tímto neumožňuje zvolit si toho člověka, který bude hájit jejich zájmy. A když člověk nebude pracovat pro zájmy lidí, tak ho nikdy lidé příště nezvolí. Medvěděv neměl šanci být zvolen na druhé období, neboť tu byl Putin. Měli jsme alternativu. Medvěděv byl absolutně bez šancí, aby v tomto ohledu vyhrál člověk, ať už nechají kandidovat, koho chtějí, nebo kolik chtějí lidí, kteří budou tak říkajíc v uvozovkách demokratičtí. Tak člověk, který svými činy předvedl, že nehájí zájmy lidí, nebude těmito lidmi zvolen. Můžete sepsat jakékoliv volební protokoly, můžete do uren naházet jakýkoliv počet hlasovacích lístků a říci, že zvítězil, jenže řídit můžete pouze reálně existující procesy a objekty. Iluze procesu nebo objektu může u člověka, který řídí, vyvolat iluzi řízení těchto procesů a objektů, ale výsledek tohoto iluzorního přístupu bude vždy objektivní a může mít tragické následky jak pro toho, kdo řídí, tak i pro jeho podřízené. To je pravidlo DVTR. Moc to není cedulka na dveřích kanceláře ani šéfovské křeslo. Moc to je v praxi realizovaná schopnost řídit. Můžete si psát cokoliv, ale ten řízení objekt se vám nepodřídí. Jen si vzpomeňte na to, jak se zhroutilo ruské impérium, když tu byla prozatímní vláda. Proč už v červnu, červenci roku 1917 mluvili o tom, že Rusko postihla katastrofa? Že je neovladatelné a už se nedá zachránit? Protože z Petrohradu se ještě snažili něco řídit a regiony už se jim nepodřizovaly.
Proč se rozloučil a odešel z Kremlu Michail Sergejevič Gorbačov? Což pak ho někdo vyháněl? Ne. On svou politikou předvedl, že plnit jeho příkazy se prostě nevyplatí. A tak vydával příkazy, nařízení a nikdo je neplnil. Všechno to bylo naprázdno a tak tam ještě chvilku poseděl a pak odešel. Zatímco se již jinde formoval jiný systém řízení. Jiný. V souladu s tím se jakékoliv řízení, protilidové řízení, musí objektivně zhroutit. Jednoduše zhroutit, nezávisle na tom, jak moc si daný mizera činí nárok řídit stát. Jeho řízení se zhroutí. A tak, aby lidé nemohli mít svého člověka u řízení, je nutné to zablokovat právní úpravou. A tak byla zavedena tato norma, zatímco dříve, aby se zbavili nějakého monarchy, aby změnili jednání nějakého státu, museli zařídit státní převrat nebo ho nechat zabít a dosadit tam jiného. Jen si vzpomeňte například na vraždu Pavla I. a příchod Alexandra I. Pavel I. byl proti Angličanům a tak anglický velvyslanec zosnoval spiknutí. Dvořané ho zabili, dosadili tam Alexandra I. a Rusko opět jednalo v rámci politiky Velké Británie. To teď je to jednodušší, v uvozovkách demokratické. Dvě období uplynula, táhni a čestný člověk odejde. Je nutné zajistit lidem možnost, aby vždy mohli volit čestného člověka, takového, který bude hájit zájmy státu. Dochází především k poškozování zájmu lidí, když jim omezují možnost volby toho, kdo bude řídit. Vždyť si vezměte tu situaci, v jakékoliv oblasti musíte mít odborné návyky. V jakékoliv oblasti se musíte zapracovat. Už nejednou jsem říkal, že člověka můžete vyřadit z jeho profese, ale tu profesi z něj už nedostanete. Ty odborné znalosti a návyky mu zůstanou a ať už bude dělat cokoliv jiného. A řízení státu vyžaduje mít ohromné znalosti, dovednosti a návyky. Velmi mnoho řeší otázka osobních kontaktů. A když nastoupí nová hlava státu, tak to musí vše budovat od začátku. Snižuje tak kvalitu řízení svého vlastního státu. A když se Putin v roce 2012 vrátil, tak ty jeho kontakty nikam nezmizely, takže okamžitě zapadl do kolejí svého řízení a ty státy, které se pokusily obsadit místo Ruska na mezinárodní aréně, okamžitě ustoupily stranou. To je vaše zákonné místo, opět ho zaujměte. My velmi dobře víte, že máte v čele státu způsobilého člověka, který nebude zrazovat zájmy státu. To předtím jste tam měli komedia, ta, pro kterého zájmy jeho státu nic neznamenaly, jen aby posloužil USA. Proto jsme to místo obsadili, ale teď je to jiná, je to opět vaše místo. Když člověk jde k jakémukoliv lékaři a obzvláště k zubnímu, že, tak proč nepraktikuje, aby dvakrát šel k jednomu lékaři a další dvě návštěvy vykonal u jiného lékaře? Proč to nikdo nedělá? A co různé ty business korporace? Jak dlouho sedí lidé v jejich čele? A co umělecké kolektivy, divadla a tak podobně? Tak proč mají ke státu takový hloupý, přezíravý postoj? Proč nemají slitování s lidmi žijícími v tomto státu? Dvě volební období a táhni. A co když jeho řízení odpovídá zájmům státu a lidí? Tak proč by měl odcházet? Proč je takto poškozováno právo lidí zvolit si způsobilého, kompetentního člověka do čela státu? Proč? Takže ta otázka by měla být v podstatě nastolena tak, že bude zrušeno jakékoliv omezení na možnost být zvolen. Opakuji, že člověka, který se neorientuje na zájmy lidí, žádná taková právní omezení nezastaví. Jakmile tam dosedne, tak bude vládnout v jakékoliv podobě, v absolutně jakékoliv podobě. A Putin neustále dokazuje, že je pro něj důležitý zájem Ruska. Já nechci, abyste žili v nějaké bandě. Co je charakteristické pro Ukrajinu?
že jsou tam přijímána politicky motivovaná rozhodnutí, zatímco Putin říká, že my žijeme ve státě, ne v bandě, a proto musíme zdokonalovat svou zákonodárnou základnu. Když říkají, že Putin musí odejít, že už se zmocnil úplně všeho, tak se ptám, co vlastně ti lidé chtějí? Já jsem se nesetkal ani s jedním čestným člověkem, který by po takové rozmluvě nezměnil svůj názor. A já se ptám zcela jednoduše. Lidi, máte tu dvě možnosti. Rusko 90. let, to Jelcinovo, a Rusko 21. století, to Putinovo. Tak pro jaké jste Rusko? Těch 90. let? Kdy náš národ vymíral, přírůstek obyvatelstva byl nižší než, tedy přesněji porodnost byla nižší než v době velké vlastenecké války, kdy lidé reálně umírali, výroba byla likvidována. Tohle si přejete? Chcete, aby Rusko přestalo existovat? Aby všichni Rusové vymřeli? Nebo alespoň jakous takou stabilitu v řízení a v ekonomickém životě, jakou tu teď máme? Kdy máme určitou víru v zítřek a můžeme něco plánovat? Tak pro jaké jste Rusko? Co si přejete? Nezávisle na tom, zda se vám líbí nebo nelíbí Putin. Putin osobně. Jeho osobně můžete šíleně nenávidět, protože ho prostě nemůžete vidět, ale co chcete? Situaci, za které jste fakticky umírali, nebo situaci, kdy máte možnost vybudovat to, co chcete a vytvořit takový systém ve státě, jaký si přejete. Putin vám v tom překáží? Ano? To je jednoduché. Tak se na to podívejme. V devadesátkách jste tak přežívali. Teď v 21. století jste získali možnost vytvořit řídící systémy, které mohou na zákonodárné úrovni, pokud projevíte vyšší stupeň, úroveň chápání procesů řízení, můžete vstoupit do řízení a převzít ho do svých rukou. Máte teď takové rezervy, takovou možnost, to znamená mobilitu. Máte teď zdrojovou stabilitu. Víte, když si vezmeme rok 1941, tak v roce 1941 jsme tak měli sílu odrážet nepřítele. Jaké ještě manévrování? Hlavně odrážet útoky, bránit se, bránit. A rok 1945, když jsme vstoupili do Reichstagu, a mezi tím byl i rok 1943, kdy už se objevila možnost akumulovat rezervy, naplánovat své útočné operace a tak dále. Dnes to Putinovo řízení umožňuje všem politickým proudům ve státě, všem bez výjimky, ať už Putina podporují či ne, všem politickým hnutím ve státě to umožňuje, aby se sformovala a vytvořila své struktury. Mohou vstoupit do mocenského řízení, protože moc to je realizovatelná schopnost řídit. Všichni takovou možnost získali. A teď tedy chcete znovu chcípat bez možnosti realizovat své vidění toho, jak by Rusko mělo vypadat do budoucna, nebo chcete akumulovat všechny rezervy a potom zaútočit. Vždyť je to tak jednoduché. To Putinovo řízení od roku 2000 poskytovalo všem politickým silám tuto možnost. V 90. letech se nikdo na nic koncentrovat nemohl, protože prostě na to neměl zdroje. Každý den bylo nutné bojovat o holé přežití. Když říkají o Putinovi, že za něho nastoupil stabilizec, což znamená, tak jak to chápou Rusové a my to víme díky překladu paní Ireny, tak stabilizec to je stabilita plus průser lomeno pakárna. To je obsah toho slova stabilizec. Teď jsme na to také několikrát narazili při čtení knihy Sad roste sám v rámci pořadu Znalosti znamenají moc. To je jenom tak pro připomenutí. A teď se vrátíme zpátky, čili říkají, že za něj nastoupil stabilizec, což znamená stabilita plus průser lomeno pakárna.
Tak takové bludy musí být pro lidi studující KSB prostě směšné. Stačí znát zobecněné prostředky řízení, 6 priorit řízení, abyste pochopili, že jsou to bludy zcela mimo reálný život. Vždyť si to vezměte. V 90. nám ubývalo obyvatelstva a děti se nerodily. A jak to vypadá teď? V současnosti tu máme státní politiku podpory porodnosti. Ten, kdo vůbec nepřemýšlí o své budoucnosti, nic nedělá. Ten, kdo přemýšlí na rok dopředu, ten seje pšenici. Ten, kdo plánuje dopředu o celé pokolení, ten sází stromy. A ten, kdo přemýšlí o věčnosti, ten vychovává děti. Ten plodí a vychovává děti. Putin všemi silami napomáhá tomu, aby se u nás rodili děti, co nejvíce dětí. Putin přemýšlí o budoucnosti. A co vy? Když říkáte stabilizec, tak si lidi prostě srovnejte ta podpůrná opatření s ohledem na porodnost a potom se už rozhodněte. Jak se říká v tom vtipu, buď si konečně oblékněte ty trenýrky, nebo sundejte ten křížek. Přestaňte se přetvařovat, protože už jen ten jeden fakt podpory porodnosti vám bortí všechny vaše mýty o tom, že je to udržován v uvozovkách stabilizec. A pokud jste tedy přesvědčeni, že tu je stabilizec, absolutní stabilizec, tak vám alespoň umožňuje akumulovat zdroje, abyste se potom v přelomovém okamžiku stali tou jedinou politickou silou, která bude schopná vzít řízení státu do svých rukou. Takže co musíte udělat? Bojovat za to, aby Putin odešel, aby vás opět dostali na kolena a připravili o zdroje? Nebo jste proto, aby Putin zůstal, když teď nejste schopni převzít řízení do svých rukou, abyste dál mohli akumulovat svou zdrojovou stabilitu, abyste mohli potom provést manévr v řízení a převzali řízení státu na sebe? Ta volba je jednoduchá, když říkají, my chceme, aby Putin odešel, aby tam už nebyl. Ta volba je jednoduchá. Mezi 90. a dnešním stavem. Chcete-li snad zvolit zajíce v pytli nebo stabilní předvídání všech procesů? Tak co vlastně chcete? Chcete všechno riskovat? Zvolit si kdo ví koho? Jen se podívejte na Zelenského a vzpomeňte si na jeho sliby, jak všechno za něho bude skvělé. A co? Jak to dopadlo? A já jsem už tehdy říkal, abyste na ty volby nechodili. Musíte přece subjektu řízení zvýšit míru nepředvídatelnosti procesů řízení. Potom ochráníte zájmy svého státu, své vlastní zájmy, ochráníte své děti. Neboť řídit je možné pouze reálně existující procesy a objekty řízení, pokud je nejasnost, pokud zůstává velmi mnoho parametrů nevyjasněných, které nemůžete identifikovat, tak nemůžete provádět silné manévry, jak to udělali. Nahnali tam lidi a předvedli, že jim ten dav všechno sežere. Pořád si můžeme dělat, co chceme. Předvedli, jak Zelenský umí hrát jedním nástrojem na druhém. To jsou ty správné odborné schopnosti provedení státu. Nebo když u nás zvolili Míšu Jevdokimova, toho Šaška. A jak to dopadlo pro náš kraj, má na mysli Altaj, celou naši ekonomiku potopil. Všechno, co dokázal předchozí guvernér Alexandr Alexandrovič Surikov, to všechno Míša potopil, ten národní hrdina, herec. Lhát ve volební kampani to oni umí, ale vy se přece musíte orientovat na své zájmy. Za Putina mluví jeho činnost, jeho konkrétní činnost. Putin je na světě jediný lídr, jediný politický lídr, který chodí mezi lidi a mluví s nimi. A vy říkáte, máme ho plné zuby, ať táhne. Což pak za vámi někdy přijde Medvěděv nebo někdo jiný, aby zjistil, jak se vám žije? Je třeba ke všemu přistupovat s rozumem přistupovat ke svému životu. Musíte vědět, co vaše slovo dokáže, jak se vám vrátí vaše činy.
Já jsem tohle všechno neříkal kvůli tomu, aby byl jednoznačně zvolen Putin. To vůbec ne. Je to názorný příklad. Uvedl jsem příklad toho, jak to omezení volby nejvyššího řídícího činitele ve státě ovlivňuje prosperitu a zdrojovou stabilitu státu, jakéhokoliv státu. U nás máme svou historii, ale já uváděl příklady i z historie jiných států. Ten problém spočívá v tom, který bylo zapotřebí vyřešit, ale já chápu, proč Putin nepřistoupil na to zrušení omezení volebních období, protože je to nyní kámen úrazu. Neboť všichni nepřátelé Ruska teď za žádnou cenu nesmí připustit možnost, jakoukoliv možnost pokračování putinské politiky do budoucna, neboť zajišťuje Rusku suverenitu. Proto se všichni ti zakonzervovaní aktivovali, všichni spáči se probudili a všichni svorně začali brojit proti změnám v ústavě. Já o nich teď nic říkat nebudu, přestože je možné velmi mnoho říci ke každé té změně s ohledem na zájmy každého takového člověka. Když říkají, že ty změny stejně nic neřeší, tak proč je to tak zvedlo ze židle? Lidičky, proč všichni tak šílíte, když nic neřeší? Tak nad tím mávněte rukou, ať si je tedy přijmout. Přijmout. Jak rádi říkají, že lidé už jsou unavení, prý, řiďte si, jak chcete. Když jsou lidé tak unavení, jak říkáte, že už jim nezáleží, jak kdo řídí, tak nevysedávají po restauracích před prostřeným stolem. Prostě padají a umírají. Jednoduše proto, že už nemají dost sil, aby se bránili. A když někdo dřepí v restauraci a žvíká bažanta, tak to znamená, že na tom vůbec není špatně. A to řízení, které tu je a ty možnosti, které teď má, mu v podstatě vyhovují. Může si hrát na opozičníka, jak chce, přesto vidí, že teď nesmíme jít do války, protože tu žádnou válku nepotřebujeme. Nechceme tu v Rusku žádnou válku, nechceme tu občanskou válku. Tak možná tu suverenitu přece jen budeme získávat obyčejnou zákonotvornou činností? To byly pro dnešek všechny otázky. No tak, jsme dnes opět mluvili o tom, že mnohé věci jsou nám nepochopitelné, ne proto, že náš rozum je slabý, ale protože jejich podstata nezapadá do okruhu známých nám pojmů. Studujte KSB, rozšiřujte si své obzory, stávejte se konceptuálně mocnými. Braňte zájmy své i své rodiny. Buďte šťastní, přeji vám mírové nebe nad hlavou do příštích setkání. A my tak jako vždycky děkujeme Valerii Viktoroviči a přejeme Rusku hodně a hodně úspěchů a suverenity a všeho dobrého. Ruský národ si to zaslouží. Blíží se 75. výročí velikého vítězství ve velké vlastenecké válce, díky které, díky jejímuž výsledku, jsme tady i my. Mějte krásný večer.